Vítejte ve studiu Svobodného přístavu. Minule jsme tady měli prvního hosta, Romana Kříže. A já musím říct, že to byla zajímavá změna. A že jsem si vlastně v momentě, kdy ten pořad uvědomil, kdy ten pořad začal uvědomil, že tady nikdo neřekne čus. Takže jo, to bylo toho, a počkej, ano. Ale to někdo psal, že vlastně no, nebylo tak, čus. No, přesně tak, nebylo čus. A já jsem si to uvědomil na začátku. Tak jsem měl říct Romanovi. Každopádně, děkujeme vám za zpětnou vazbu. Zjevně se vám to líbilo a my na to zareagujeme tím, že dodáme další hosty a už máme domluveného jednoho skvělého hosta, necháme to vás pecka, chvilku nabnutý, budete máte jednu fakt dobrou, tentokrát zase z úplně opačného konce spektra, že tady jsme měli libertariána, tak teď budeme mít jako hodně socialistického hosta a na to já se docela těším a nadále bude pořád vypadat tak, že někdy budeme s Tereskou, někdy budou hosti a snad už se konečně přiblíží i to streamování. Já jsem hrozně ráda, že mi posíláte tipy na pětiminutovky. Už jsem jich několik dostala. Máme ve frontě, postupně budeme odbourávat. Kdybyste měli náhodou nějaký tipy, třeba i na hosty, tak klidně taky posílejte. S těma hostama je to takový složitější, protože ne všichni hosti úplně jsou ochotní přijít, ne všichni hosti jsou pro nás dosažitelní, ale rozhodně klidně nám ten tip dejte a hodí se mít jakýkoliv tip a my s tím nějak naložíme. Tereze, dávajte, prosím. Jo. Můžete mi je posílat, nevím, na Facebook, na mail. Kamkoliv, poštou, holubem. Tak začneme pětiminutovkou jednou. Ano. Tak, mám dneska zase trošičku náročnější pětiminutovku, protože to je taky třeba téma, na který, když se mě někdo zeptá, tak mi to trvá hrozně dlouho vysvětlit a většinou je to takový blbl. Zajímavé, co z toho dneska vypadne. Dobře. Znečišťování ovzduší. Ježiš, to je blbá pětiminutovka zrovna. A dobře. To je blbá pětiminutovka, OK, jo. V pohodě. Tak já se tady podívám na hodinky. Tak jo. Znečišťování ovzduší je samozřejmě něco, na co se lidi ptají, že když máme teda stát, který to nějakým způsobem reguluje, tak jak by něco takového bylo řešeno na volném trhu. No, já bych k tomu řekl jednu poměrně zásadní věc, a to, že dneska je to regulované nějakým způsobem fixně a bohužel tam, kde stát rozhodne, že takhle je to v pořádku, tak to je v pořádku, i když potom reálně není. Což znamená, že člověk se dneska může domoct maximálně toho, co mu stát uzná. Což znamená, že potom, když je nějaký, jakože sice stát vybírá pokuty od těch, kdo prostě nedodržují emise, kdo nedodržují jeho prostě nějaký kritéria. Na druhou stranu, když je potom nějaký takový město hezky v dolíčku pod pokličkou smogu, že jo, třeba taková Plzeň, vždycky člověk přijíždí takhle z okraje a pak tam vidí, jak to tam celý tak hezky leží, tak ty lidi, kteří to dejchají, si dneska nemůžou jmenovitě stěžovat, protože i když je tam fabrika a komín, který tam úplně zjevně čoudí a zjevně ten smog na ně dopadá a oni to zjevně musí dejchat, tak pokud to vyhovuje všem normám, tak je to prostě jako v pořádku a oni potom nemají žádný dovolání, nemají žádný zastání. Jo. Takže tohle to je poměrně zásadní věc, že jenom bych řekl, že dneska, než se začnu bavit vůbec o tom, jak na volném trhu, takže dneska to uspokojivě řešeno není, protože dnešní způsob s emisema je hlavně takovej, že kdo měl nějaký emise, kdo vypouštěl nejvíc, tak dostal pak vlastně nejvíc jakoby povolení vypouštět a řeší se to jakoby potom vždycky vzhledem k tomu, jak to bylo původně, že jo? Takže když vždycky někdo už vypouštěl hodně a potom začal vypouštět méně, tak za to dostal nějaký odpustky a tak. Každopádně k tomu volnotržnímu řešení. Úplně stejně, jako když mi soused přijde vysypat na zahradu prostě svoji popelnici, tak to není OK a narušil tě moje vlastnické práva, protože nějaký svoje emise, nějaký svoje odpadky vysypal na můj pozemek, čímž mě zcela zjevně poškodil. Úplně stejným způsobem to funguje, když někdo vypouští emise do vzduchu, akorát je to samozřejmě hůř prokazatelný. Jinými slovy, když mi někdo vysype prostě popelnici na zahradu, tak tím jasně narušil moje vlastnické práva a mně stačí prostě dokázat, že to tam vysypal. Oproti tomu, když někdo vypouští něco do vzduchu, tak já musím nějakým způsobem asi složitěji prokazovat, že to na mě dopadá. Na druhou stranu, když někdo něco takového vypouští, tak je víc lidí, které něco takového poškozuje a něco takového je normálně žalovatelné v rámci i volnotržního práva a toho, že to porušuje vlastnictví toho člověka, sebevlastnictví k jeho tělu, což znamená, že když já vdechuju nějaké prostě exhalace, které jsou škodlivé, tak tím někdo poškozuje moje vlastnické právo, moje vlastnictví k mému tělu, čili moje sebevlastnictví. A to je něco, co je napadnutelné.
samozřejmě jako jeden člověk proti nějaké obrovské jako korporaci nebo fabrice nebo prostě nějaké obrovské firmě, která něco vypouští, toho tolik nesvedu. Na druhou stranu, když bude takových lidí víc, tak se rozhodně najde někdo, kdo může za jejich zájmy bojovat, jako buď se můžou ty lidi sdružovat, anebo dokonce můžou za to někoho zaplatit. Což znamená, že potom, když máme megakorporaci, která poškozuje jako životní prostředí tím, že tam vypouští nějaké splodiny a poškozuje ty lidi, tak potom pochopitelně zase může být jiná megakorporace, která se bude živit tím, že lidi si u ní můžou, že se bude specializovat na to, aby se s takovými soudila. Což znamená, že já když potom budu prostě nějakým způsobem poškozený, tak se můžu obrátit zase na velkou firmu. Je to tak, že kde je trh, kde je prostě nějaká poptávka, tak tam trh vygeneruje nabídku. Což znamená, že já když budu mít tenhle ten velký problém, tak potom nakonec já můžu zaplatit někoho za to, aby ten problém řešil. Přičemž já nemusím být jediný, kdo má na tom zájem. Další, kdo na tom bude mít zájem, je například moje zdravotní pojišťovna, která, pokud mě to poškozuje zdraví, tak jí to stojí finance. A v takovémhle případě můžou i zdravotní pojišťovny se vložit na moji stranu takového sporu. Přičemž je potom jako důležité si uvědomit, že teď si řekneme dobře, tak jsou tady jako velké korporace, proti kterým člověk jako nic moc nezmůže. A ono často nezmůže, protože tyhle ty velké korporace mají na své straně státy. Na druhou stranu ten, kdo může zastavit velkou korporaci, je jiná velká korporace, která má opačné zájmy. Což znamená, že nějaká fabrika bude mít zájmy vypouštět splodiny do ovzduší a oproti tomu nějaká jiná fabrika zase bude mít zájmy chránit moje zdraví, a to už ať proto, že jsem jí za to zaplatil, anebo proto, že ta fabrika, nebo no, fabrika, že ta firma potom musí platit lékařské výdaje, když já jsem nějakým způsobem poškozený. Což znamená, že nemůžeme si to představovat tak, jak se to často děje, že jsou tady ty velké korporace proti těm malým lidem, což ta představa dává smysl, protože dneska, když jsou tady ty státy, to tak i je. A v momentě, kdy tady ty státy nebudou a celé to prostředí bude tržní, tak potom můžeme mít velice snadno jedny velké firmy proti jiným velkým firmám a jejich nějakým způsobem zájmy se budou mezi sebou prostě řešit. Přičemž to je asi tak všechno, co by se vešlo do 5 minut. Celý to téma je rozhodně mnohem delší a já jsem měl přednášku na téma životní prostředí v cyklu anarchokapitalismus, takže doporučuji všem, koho to zajímá, můžete se na to podívat. A tam tyhle ty věci samozřejmě tady na kanálu. Rozporuju. Ano, na kanálu Svobodného přístavu je záznam a ty věci samozřejmě nějakým způsobem rozebírám podrobněji. Takže to je asi super. Všechno k tomu tématu, protože jo, více do 5 minut nejde. No, ono je to náročný, protože přesně, když se na to někdo zeptá, tak já vždycky nevím, odkud začít. Obecně životní prostředí no, je téma... Je hodně složitý, no. Je složitý, hlavně protože k tomu je potřeba, aby se to plně vysvětlilo, k tomu je potřeba, aby dotyčný měl spíš nějaký znalosti základy rakouské ekonomie a podobně, protože je to něco, na čem se staví, no. Takže každopádně díky za námět k tomu, tahle to byla sice jako těžká, ale přišlo mi, jako to téma mi přišlo skvělý, takže jo. Takže se těším zase na příští, to je vždycky dobrý být takhle překvapený. Jo, příště tam je jedna taková, nebo jako ona asi není moc vtipná ve výsledku, ale mně přišla tak taková jako zajímavá, že vlastně to někoho napadne, taková jako trošku zábavná. Takže musím říct, že tohle to mě baví. Jo, je to zajímavý. Tak jo. Tak jo, se k tématu 5 minutovka, ale já snapalte Urzu. OK, takže teďka k tématu, který máme. My jsme si teda vybrali pro tohleto video téma, kolem kterého už bych řekla, že jsme se vlastně do jistý míry několikrát točili, ale teďka zase na fóru Svobodného přístavu. Já myslím, že to je důležitý téma. A je to důležitý téma, to určitě. Na fóru Svobodného přístavu někdo dal článek o případu, který je teda rok starý, ale tak on se řeší celkem pravidelně a teďka se v takové menší obměně řešili celkem nedávno. A to byl případ toho, kdy mladý holky před koncentračním táborem Osvětim hajlovali, vyfotili si to na Instagram, dali si k tomu hashtag Auschwitz a byl z toho průšvih. Jakože chytrý, že? Prostě. Jakože chytrý, no, to prostě to je takový to, když chceš být jako cool a... Mně se mnohem líbilo ještě, no. Jak já jsem tu fotku viděl, ta jedna typka hajlovala ještě druhou rukou, myslím. Jo, vidíš, tak to jsem si nevšimla. Jsem tu fotku viděla tak jako zběžně, ale nedošlo. No, tam jsou ruka. 3. A 2 hajlují pravačkou a 1 hajluje levačkou. Jo. A no,
Vidíš, no. To mi nedošlo. Ne, mě na tom přijde vtipný, že to vyloženě ukazuje, jak uvědomělá fašistka to asi tak byla, že jo? Ono to celý pravděpodobně byl prostě nějak, jako... Ne, no jako, to zjevně to ukazuje úspěšnost školního výletu, když jako jo, no. Vezmeš někoho na výlet do koncentračního tábora a on se před vjezdovou bránou prostě vyfotí. Ano. No. Jako ono to... Jasně, tenhle ten případ je celkově o tom, že tři blbky chtěly být zajímavý, tak udělali tohle. Na druhou stranu oni k tomu byli i nějakým způsobem, jako oni by asi nebyli zrovna ty, které by chtěli sami v rámci svého osobnostního rozvoje navštívit Osvětim, a když, tak asi ne v tu chvíli, kdy jim to bylo ze školy nadiktováno, a když jim to bylo ze školy nadiktováno, tak to sabotovali. Hmm. Sabotovali to debilně, hloupě a určitě se tím nějakým způsobem dotkli jako určitě citu všech lidí, kterých se to týkalo i a tak dále. Na druhou stranu, myslím si, že prvotně je tam asi nikdo neměl brát, když tam zjevně nechtěli, nebo tam jeli dělat bordel akorát. Ale tak už ty školy prostě fungují, něco se řekne, že se to musí, tak se to musí, a protože prostě holky to nezajímalo. Jako, já přesně nevím, jo, v tom článku nebylo napsaný, kolik jim bylo, nebo aspoň jsem to nepostřehla. Mně přišlo od pohledu tak jako 10-12 a jenom mě je zakrytý v obličeji, jo, ale jenom tak jako mi přišli. Aha, tak to já jsem se konstitucí a to teda. Okay, tak to já jsem se třeba myslel, že byli starší, jako jestli jim bylo 10, tak to je ještě úplně blbý. Jo. Každopádně takhle. Nemyslím si, že to byly nějaký jako zarytý fašounky, který prostě si tam Jako už proto, že jedna z nich hajlovala levačkou. Bych tipnul, že to nebylo nějaký jako úplně od srdce, ale že prostě chtěli být cool a pak si to dát na Instač, jo. Což je jako blbý, ale nemyslím si, že to má nějakou jako společenskou nebezpečnost, což samozřejmě, co už podle mě má společenskou nebezpečnost, je reakce toho, že oni si tam dali nějaký ten právě hashtag Auschwitz, čehož se na to všiml, to jsem taky zjistil, že existuje nějaký centrum pro odhalování nějakých prostě rasistických a xenofobních jako řečí na internetu. To je taky jako skvělý. Takže ty si to všimli podle hashtagu Auschwitz. No, oni prostě, jo. Existuje něco, co se jmenuje, já to říkám teď asi blbě, ale jmenuje se to nějak jako Centrum pro odhalování xenofobních a rasistických projevů na internetu, což jsou prostě nějaký svazácký bonzáci, který sedí za monitorem, procházejí si taky Auschwitz a koukají se, koho by mohli nabonzovat. V rámci toho objevili tyhle ty holky. Oni to potom hned poslali tomu, jako přímo do toho tábora, jakože těm správcům, jako toho, říkám správcům tábora, představil jsem si ty SSA. No. Nechci mě zavřet, ne. Poslali to těm, co dneska spravují ten tábor, a oni to rovnou nějak kontaktovali úřady a fízlové pak dohledali holky a prostě byl z toho masakr. A holkám za to hrozí až 3 roky vězení. Asi si jistý, že pořád věří, protože já jsem to už úplně nedohledala, jak ona tohle to dopadlo, jo? Protože oni ten snímek z toho Instagramu jako okamžitě smazali, že? Myslím, to tam bylo jenom chvíli. A jakože z těch fotek jsem téměř přesvědčená, že byli nezletilí. A já nevím. Já myslím, že nebyli, protože jim za to jako hrozilo to vězení. A to je jedno. Jako. Jo. No, nevím, jak to dopadlo. Vím, že se tam spekulovalo o tom, že no, je fakt, že říkalo se vlastně, že jim hrozí až jako vězení. Až 3 roky, což si myslím, že jim nedali, protože pokud byli bezúhonní, tak jim dali asi podmínky. Hmm. Každopádně, i kdyby to byly prostě jako nějaký holky, který prostě mají nějaký fašistický choutky, tak si zaprvé nemyslím, že zavřít nebo dát jim podmínku z nich ty choutky nějak jako vyto, že? Ono to prostě není řešení. Jako, tohle to potrestat reálně podle mě zaprvé není řešení. I když odhlídneme od jako etický a morální stránky věci, tak potrestat něco takového ničemu nepomůže. Buď jsou to nějaký blbky, což je pravděpodobný, který vůbec netušili a jenom jim to přišlo, protože je to zakázaný, no, že jo, tak to šli udělat. Což je podle mě ta nejpravděpodobnější možnost, no tak v takovémhle případě jsme jako společnost jsme potrestali nějaký holky, který prostě dělali blbosti, tak to je asi k ničemu. Druhá možnost je, že by teda aspoň nějaká z nich byla nějaká jako zakuklená fašistka, která by se zasnažila nějak hustit do svých kamarádek, což kdyby jo, tak
co se tím změní, jakože když je teda, kdyby jsme zavřeli, nebo jsme jim dali pokutu, nebo podmínku, nebo cokoliv, tak oni asi jako si neřeknou, jo, aha, tak vlastně Hitler byl špatný, protože jsem za to teď dostala pokutu, že jo. To asi nebude úplně ten mentální proces, který se tím bude následovat. Stejně jako různý náckové, který to budou zapíjet v hospodách nebo na svých koncertech, si asi taky neřeknou, a oni jsou za to podmínky, takže je to vlastně špatný. To asi taky ne, že jo. Osobně si myslím, že proti násilí má smysl se bránit násilím a proti myšlenkám má smysl se bránit myšlenkama. A proti slovům bychom se měli bránit slovy a proti projevům projevy a tak dále. A nemyslím si, že dává smysl, ono to ani nikam nevede, potírat něco takového jako prostě trestně, protože to ničemu nepomůže. Oni si stejně ty lidi budou jako žít naopak, ty své undergroundy. Přesně, naopak to jako zhoršuje, protože ty myšlenky dostáváš někam do undergroundu, nemůžeš je přesně jako lokalizovat, nevíš, co si ty lidi doopravdy myslej a může to prostě bublat někde tak jako v podhoubí. No. A navíc já si myslím, že tyhle ty myšlenky by měly veřejně zaznívat proto, aby s nimi bylo možné veřejně vést polemiku. Tak, no. To bylo něco, co jsme chtěli vlastně dělat před lety, když jsme vlastně pozvali do diskuze, že jo, nějakýho nácka a... Jo, a... Ten nápad byl, že tam bude transsexuál, katolík, nácek a nevím, kdo gay, ještě. Nějaký gay. A to jsme chtěli, aby jako teda debatovali o LGBT tematice, protože oni všichni, ty, který jsme pozvali, jako to nebyl náhodný nácek, ale byl to nácek, který proti tomu psal a dokonce i se snažil zablokovat nějak ten průvod, jo. A mně přišlo super, aby tyhle ty lidi spolu seděli u stolu a bavili se o tom. A na to mi jako psali, jako ty seš debil, protože ty bys jako chtěl, aby v televizi bylo 5 minut prostor pro Hitlera a 5 minut pro Žida. A já říkám, jo, ano, mělo by být 5 minut v televizi pro Hitlera a 5 minut pro Žida, protože jako to je způsob, jak ukázat, že Hitler byl debil, že jo. A ono není ten způsob tím, že se to zakáže, případně, že se o tom bude povídat jenom jednostranně, protože něco takového potom přesně zbuzuje a tohle i celkem oprávněně potom pocity v těch lidech, kteří tyhle ty myšlenky zastávají, že jsou jako společností vystrkovaný do ústraní a že s nima není vedená férová debata. A oni si na to strašně často stěžují, že? Oni si strašně často stěžují na to, že prostě společnost není schopná jim normálně oponovat, takže je musí potírat, takže je musí prostě zakazovat. Což absolutně není pravda. A ono se jim dá oponovat strašně snadno. A hlavně, já jsem jako v životě už s několika jako náckama nebo fašistama jako mluvil a samozřejmě ne všichni, ale některý z nich se s nima dá mluvit, protože on s nima skoro nikdo nemluví, jsou zvyklí většinou jako pokřikovat, což většinou podle toho ta diskuze i vypadá. Ale když se potom s nima bavíš, tak se dají i v lecčem se jako někdy přesvědčit, jo? Protože prostě jako když na ně nejsi idiot a neděláš jenom to, že by se jim snažil říct, že jste idioti, jste zakázaný, je to protizákonný, ale snažíš se jim třeba vysvětlit ty věci, tak oni jsou to často lidi, kteří neznají, kteří prostě pořádně neznají tu historii. On je hrozně zajímavý, že i ten mainstreamový diskurs říká, že jako náckové jsou nějaký ty lidi, co neznají tu historii, co nic neznají, co prostě nic nepochopili, co jako se pořádně nevzdělali a proto věří tomu, čemu věří. A ono je to do obrovské míry pravda. Ale ten problém je, že i když to je pravda, tak řešením potom není jim to zakázat a říct tohle prostě nesmíte. Ale řešením je nějakým způsobem vzdělávat. Jasně, že? No. A mně do toho vlastně ještě přijde to, že ne každý člověk, který hajluje, bude náce. No to čistě samozřejmě. Protože v tom je prostě strašný madlajs a přijde mi, že za nácka se dneska považujou, bych řekla, tak trošku i některý jako zvláštní lidi na internetu, kteří v podstatě nevědí, co to moc znamená. Zároveň třeba to hajlo... Takže oni sami sebe považujou, nebo že je považují ostatní? Ne, hele, vlastně obojí.
vlastně no. obojí, jo? Protože kolikrát člověk, vidím třeba někdy, že na internetu nějaký člověk druhého označí za nácka, ale to je klasika. To je klasika, ale vlastně vidíš, že tam není pochopení, no jasně, no, že vlastně vidíš, že tam není pochopení toho pojmu, jo. Zároveň já jsem zažil, nebo jako znám, teď nevídám je, ale znám lidi, kteří hajlovali a byli to velice vzdělaný lidi. Protože byli prostě mladí a protože tak ventilovali, bych řekla, svůj mladický neklid. Probíhalo to v podstatě tak. Takže hajluješ jenom proto, že no, jako je to prdel, nebo? No, hele, prostě jsi mladý, naštvaný a neklidný a když toho máš opravdu už jako hodně vztek, tak se sebereš s kamarádama a jdeš se za roh fakt vyhajlovat, jako. A k čemu to je? Hele, to prostě pomůže? Asi upustíš páru, jako jo. Jako já vlastně tenkrát, mě to přišla spíš tak jako taková jako zábava, my jsme z nich jako spíš srandu. Vtipný bylo, že jeden z těch kluků, ještě si vybavuju, že měl přítelkyni židovku a že vždycky kvůli tomu byla strašná scéna. A jo, takže jako zábava. Jako, že ty lidi, si myslím, že ani jeden z těch lidí, jsem přesvědčená, že dneska jako nácek není. A vlastně ten, co měl přítelkyni židovku. No jasně. A taky si nemyslím, že by se, nevím, já vlastně nevím, jestli se označovali za nácky tenkrát. Já si to jako moc nepamatuju, ale prostě chodili se občas vyhajlovat a fakt to bylo jako A mimochodem bylo to, většina z nich má dneska z těchto těch lidí, co se chodili vyhajlovat, kvalitní vysoké školy, dobré vzdělání a už v té době jako byli docela chytrý, takže a jako. No, takže jako takovýhle věci jsou, jo, ale chtěla jsem tím říct, že my dneska tady v podstatě považujeme za hajlování jako symbol propagace nacismu a něco, co je zakázaný. Ale já si zároveň myslím, že ono to je takový dost jako plovoucí na vodě, protože mně třeba přijde, že každý hajlování opravdu ve svém jádru nemusí znamenat propagaci nacismu, protože ten člověk v podstatě v tu chvíli není natolik jako vybavený intelektuálně anebo vědomostma, aby přesně věděl, co dělá. Na druhou stranu někdy ty lidi můžou užívat různý i třeba, já nevím, nacistický symboly nebo nějaký jako, já ty, málem jsem tady tu ruku zvedla, jo, ale nebo třeba zahajluje, zvedne ruku, ale nemyslí to v tu chvíli jako propagaci nacismu, jo, že třeba chceš zaparodovat Hitlera, tak se prostě postavíš, jo, a začneš hajlovat, ale jo? Na to legislativa pamatuje i naše a i ta polská, kde se to stalo s těma holkama, no. Ono hajlování zakázáno není. Oni jsou zakázaný právě ty propagace, takže v tomhle tom legislativa je udělaná jakože nějak smysluplně. A je to tak, že ty sice nesmíš hajlovat, teda ty smíš, jako není nikde napsáno, že nesmíš hajlovat, takže smíš hajlovat, což znamená, že když divadla hraješ Hitlera, tak v pohodě, ale nesmíš propagovat nacismus, což ale bohužel potom posuzují nějaký soudní znalci, který no mají zakázku takovou, že mají všechny někam dostat, což pak vede k různým paradoxům, jako například, že na modelech nacistických letadel je problém, když tam jsou hákový kříže, že ve filmech některých se hákový kříže musí dávat obráceně. Přitom to už je úplně ujetý, že jo? Když a to bylo dřív nebo teď? Nebo hele, já myslím, že teďka problém není, ne? Já teď nevím, jenom vím, že ono to hrozně záží, co je to za film a jo. Záží na tom, jak ti který znalec co řekne a jak se ti kdo vyjádří, jak moc seš jako kritický. Což znamená, že když třeba natočíš film, který má za úkol jako vždycky, když vyobrazíš jako ty nácky špatně, tak je asi v pohodě, když tam dáš hákový kříž, jako, když jako vyobrazíš to špatně a dáš tam hákový kříž jako dobře, tak to je asi v pohodě. Ale v momentě, kdy už točíš film, ve kterém ani nechceš třeba propagovat nacismus, ale chceš tam třeba říct něco, co dneska není jako cool, a já nevím cokoliv, třeba když vím, že byly nějaký problémy okolo toho, když někdo nějakým způsobem šlo o nějaký díla, já se teď přesně nepamatuju, jestli to byly knížky, filmy nebo něco, a šlo o nějaký díla, kde psali o nějakých třeba konkrétních nacistických pilotech a psali o nich jako v dobrým, ale jako oni to tam neřešili z hlediska ideologického, oni řešili prostě ty lidi, nějak psali prostě o jejich statečnosti, o jejich schopnostech a tak podobně. A tyhle díla většinou někdy můžou mít jako problém potom, protože se to dá potom vykládat jako propagace nacismu. A vím, že někdo nějakým takovýmhle díle, tuším, že to byla hákový kříž na obálce knížky, nebo něco, to je asi 10 let zpátky, co jsem to řešil, tak ho tam prostě dal nějak obráceně, protože měl problém s tím, že už ten obsah té knížky nebyl jako
náckové jsou hnusný, a nebo ani jako opak, jenom prostě když tam nenapíšeš, jako když, když píšeš dílo na téma náckové jsou hnusný, tak si tam můžeš vyobrazovat, co chceš, no, jasně, a když chceš napsat dílo na téma, tenhle ten nacistický pilot prostě byl podle mě statečný chlápek a udělal tohle a tohle dobrýho, tak najednou už máš, už můžeš mít problém, jo. Takže tohle je jako takový dvojsečný. Na druhou stranu legislativa pamatuje na to, že hajlovat jenom zakázaný jako není. Je fakt, že ono taky možná, já nevím, jestli se to neliší, protože propagace vlastně v podstatě jako, nevím, nácku nebo takhle je nelegální ve většině zemí západní Evropy, ale já nevím, jestli to je jako všude stejně, jo? Jestli je otázka, no, jestli to nemají někde třeba přísně, někde jako méně přísně. No, ale je pravda, že když se někde jako někdo vyhajluje na nějaký akci, tak se to pak jako řeší. No, že si to pamatuju. To znám takhle z té doby před lety. Ale je to prostě tak, že pak tomu člověku přijde většinou předvolání a je jako na jeho straně, aby vysvětlil, že to bylo prostě, že to nebylo hajlování, nebo že to bylo za nějakým účelem, jo. Ale už se předpokládá trošičku, jak kdyby byl vinej, jo. Tohle je zase asi, jako tohle mi zase smysl dává, že potom, jakože když už vidíš tohle, tak pak to důkazní břemeno spadne jako na to, jakože jo. Je to podobný, jako když máš třeba, jak jsme se bavili o, to bude mimochodem další zajímavý téma, o vraždách a eutanázích, že jo, tak jakože vražda je zakázaná, ale když máš souhlas oběti, tak by to jako podle mě mělo být povolený. Přesně. A potom se jako ptali třeba lidi ohledně ANKAPu a ohledně mého názoru, dobře, a takže to potom kdo bude dokazovat? A já jsem říkal, no bude to samozřejmě dokazovat ten vrah. A oni říkali, dobře, a co presumpce neviny? Ale tak jako presumpce neviny by platila na to, že jemu musí být dokázáno, že vraždil, ale když už mu je dokázáno, že vraždil, tak na něm je potom, aby dokázal, že to bylo se souhlasem oběti. A tohle je stejný. Jemu jako jim je dokázáno, že hajlovali, tam platí presumpce neviny, a když to potom se zjistí, že hajlovali, tak on je potom na nich, aby zase jako dokázal. Okay. Nicméně, já si celkově samozřejmě nesouhlasím s tímhle tím zákonem, protože svoboda slova podle mě není to, že si určíme, které věci jsou jako společensky přijatelné a které nejsou, a pak nastavíme plošný zákon. Jo. To podle mě nikdy nemůže vést k dobrému řešení. Paradoxně si myslím, že ve volnotržní společnosti by to nakonec problém byl, že tam ty holky hajlovaly, protože vlastníci toho pozemku by určitě byli proti. Což znamená, že kdyby se tohle odehrávalo jako na volném trhu, že by teda někdo teďkom vlastnil ten tábor, tak patrně by ty holky stejně jednaly proti pravidlům toho člověka, protože ten, kdo by tam vlastnil ten koncentrák, by patrně nechtěl, aby tam lidi před ním hajlovali. Což je třeba strašně zajímavý, protože mně přijde hrozně absurdní, i kdyby třeba koncentrační tábory vlastnili soukromí vlastníci, že máš fakt na návštěvním řádu zakázáno hajlovat. Protože mně to přijde tak strašně jako lidský pravidlo, který snad má, jako tak dobře, tak ty holky byly mladý, ale já nevím, prostě mně přijde, že tohle má napadnout každýho a že to je tak strašně neslušný, že napsalý to v návštěvním řádu. Jako třeba mě by to jako hrozně zarazilo. A kdybych tam přišla jako návštěvník a viděla tohle jako zakázaný, tak si říkala jako cože? No a tak oni to nemůžu, takhle, jako, oni to, takhle chápu, ono taky, no. Jak by se to asi řešilo? Ono taky, v nějaký volnotržní společnosti by se to taky neřešilo tak, že by ty holky šly na 3 roky do vězení, já nevím, jestli šly, ale že by jim nehrozilo 3 roky vězení. Protože žádný vlastník koncentračního tábora by potom nechtěl platit holkám 3 roky vězení, že? Ono by se to pravděpodobně řešilo úplně tak, jak by to bylo jediný rozumný řešení. A to znamená, holky tam hajlujou, řekne se jim, hej, jste krávy, nemáte to, co dělat, a ven prostě. A je vyřešeno, že? A problém není prostě. Udělá webovou stránku. Naši návštěvníci idioti. No, něco takového. A myslím si, že paradoxně tohle to by teda i na volném trhu byl problém, protože si myslím, že by teda jako vlastník pozemku byl proti. Čímž se dostáváme k tomu, jak by volnotržně mělo být něco takového řešení, jako vůbec svoboda slova. No, každý vlastník pozemku nebo média by si měl rozhodnout, co je na něm přípustný a co na něm přípustný není. Tohle je prostě v souladu s vlastnickýma právama. Takže já, když jsem ten, kdo vlastní Osvětim a dělá tam prohlídky a ukazuje lidem, jaký to bylo hrozný, tak jsem asi jako velký antifašista a jako antinacista a tím pádem budu jako zakazovat hajlování v tom prostoru. Případně to tam ani nemusí mít explicitně napsáno, ale když mi tam někdo začne hajlovat, tak ho prostě bez klecku vyhodím a tím je to celý vyřešený. Stejně tak jako když bude někdo nácek, tak ať si u sebe doma,
klidně hajluje a měl by to být v pohodě. A teď samozřejmě tady máme nějaký další jako média, které nejsou úplně fyzický, protože na pozemku je to jasný. Prostě majitel rozhoduje, takže to easy, kdekoliv je to jako někde fyzicky, tak tam, kde jsem, tam se to děje. No a potom samozřejmě máme nějaký média, které jako jsou na přenos informací, takže většinou nějaký internetový servery a podobně, kde opět majitel serveru by měl rozhodovat o tom, co se tam smí a co se tam nesmí. Přičemž tady je strašně důležitý si uvědomit, že hodně lidí si plete svobodu slova s tím, že se že každý může kdekoliv říkat cokoliv. To ale není svoboda slova. Jo? To je jednak bordel a jednak je to absolutní nesmysl. Protože to potom znamená, že když já budu mít svoji rozhlasovou stanici, když budu mít svůj YouTube kanál, když tady budu mít kanál svobodného přístavu, tak by to pak znamenalo, že by se mohl kdokoliv přijít do toho studia a měl by právo tady odříkat cokoliv se mu zamane. Což nemá a je to tak OK. A ono hlavně, i kdybychom si mysleli, že by měl mít, tak není v našich možnostech tohle uplatnit, protože když to bude prostě moc lidí chtít, tak na to nebude dostatek prostoru. Což znamená, že každý vlastník média by se měl rozhodovat o tom, co je v něm přípustný a co ne. A v tom je ta svoboda slova. Svoboda projevu znamená, že vlastník každého prostoru, ať už virtuálního nebo fyzického, si určuje pravidla, kterým podléhají ti, kdo ten prostor užívají. A dává to smysl i proto, že my sice řekneme hodně jako i lidi, kteří se nazývají jako pravičáky a podobně, tak jako říkají, že svoboda projevuje přece to, že si tam každý smí psát cokoliv, že se tam necenzuruje, že se tam nemažou komentáře, že tam všechno smí být, ale to tak prostě není, protože co ono to potom znamená? Ono to potom znamená, že když mám prostě fórum o zahrádkaření a někdo mi tam začne psát o rybaření, tak jsem hrozný cenzor, když mu to smažu, že jo? No, to je taková klasika na našem fóru, kde jo. Někdo napíše něco, co je proti podmínkám, ty mu napíšeš, hele, ještě jednou a půjdeš. Já bych říkal, jak anarchokapitalista. Zpravidla, anarchokapitalisté a svoboda slova. Takže jo. To je taková jako klasika, která se pravidelně opakuje. Přičemž, ale někdy se to dokonce opakuje i tam, kde jako já hlavně na fóru absolutně nevyhazuju příspěvky, ani nežádám, aby byly stažený, když jsou slušně napsaný a je tam klidně jiný názor. Já vyhazuju příspěvky za to, že tam je buď vyložený jako bordel nadávání a tak. A potom se to zvrhává v nekonstruktivní diskuzi. A nebo úplný spam, kdy mi tam teď někdo dával jako bez snady reklamu na nějaký prostě pily nebo něco takového. To bylo jako úplně ujetý. Že prostě jako máš politický, anarchokapitalistický a libertariánský fórum a někdo ti tam dá reklamu na pilku na železo. Prostě tak tohle samozřejmě jako mažem. Ale když tam někdo dá migrant zabil ve Francii dívku, tak to tam nepatří úplně ze stejného důvodu, proč tam nepatří jako pilka na železo. A když tam napíšeme, hej, tohle je proti pravidlům, tak ho napíše jako jak to, jste cenzoři a chcete stejně jako Česká televize jako zakrývat pravdu o migrantech. Jakože já jsem ten poslední, kdo by hájil Českou televizi. Já jsem psal otevřený dopisy, kde jsem Českou televizi kritizoval. A myslím, že Česká televize je naprosto hrozná. Dělá svoji práci naprosto hrozně. Ale kritizují pouze za to, co odvysílá. A nikoliv za to, co neodvysílá. Protože jako, dobře, no, tak něco neodvysílá, protože asi se nějak shodli na tom, že to buď není relevantní, nebo to není důležitý, nebo prostě něco. A samozřejmě to taky může být tak, že mají prostě nějakou svoji agendu a některý, a určitě to tak i je, jako a některé zprávy prostě nejsou politicky korektní, tak se tam nevejdou. Ale někdy se tam prostě nevejdou, protože nejsou zajímavý a často se tam nevejdou, protože to není pravda, že to není ověřený nebo cokoliv takového. A někteří se tam nevejdou, protože každý den se uděje přesně tolik událostí, aby se to vešlo do zpráv, jak napsal jeden tady zastupitel za Piráty, ale ze srandy, jo, to byla jako sranda, ale sdíleli to lidi. No, ale jako jo, jako by důležitý na tom je, že potom spousta lidí se cítí ukřivděné, když nějaký média o ně jako nejeví zájem a to mi přijde z principu divný, protože nejde objektivně nikdy říct, jestli ta zpráva se tam jako hodila nebo nehodila,
A ty kritéria pro to, co se tam hodí a nehodí, jsou prostě různý. A pokud je tam nějaký omezený čas a prostor, tak je to přesně to, že svoboda slova nemůže znamenat, že všichni dostanou no, jasně, no. Jako, co chtějí a můžou si říkat kdekoliv cokoliv, protože to ani nedává smysl. Protože... Jo, tak je fakt, že já taky obvykle, když už jsem neviděla Českou televizi dlouho teda, ale když už se k tomu dostanu a něco se mi tam nelíbí, tak taky kritizuju věci, které tam jsou, nebo věci, které mi podle mě dávají moc velký čas, nebo některé věci, které jsou tam zbytečně, nebo úplně jako nonsense, jo, což přesně byl ten důvod, proč si třeba posílal ty otevřený dopisy. No. Jo, no, přičemž, ano, jako tam byly, jako to je potom už vyloženě, jakože tam mi vadilo, že jednak vysílali jako objektivní nepravdy, který jsem jim psal v tom dopise, proč jsou nepravda a dokládal jsem to. A na což vůbec nereagovali, to bylo taky vtipný. To je zajímavé, že oni třeba rada ČT musí ze zákona reagovat a na to se mi vykašlali. A tam vlastně bylo, tam prostě říkali věci, které prostě objektivně nebyly pravda a vyloženě jsem tam psal zdroje, jako proč to pravda není. A tohle je něco, co by pořád bylo OK, kdyby to bylo soukromý médium, na který by nemuseli všichni platit a každý by si to mohl dělat jako po svém. Ale jako tak, když někdo si udělá prostě svoji soukromou televizi, kde jako bude vysílat lži, no tak je to jeho právo a kdo se na to chce koukat, tak se na to bude koukat. A když je tady nějaká televize, kterou všichni musí platit z koncesionářských poplatků, tak tohle je jako primárně špatně, protože je prostě špatně, aby tady byla nějaká televize nějaký veřejné služby, ať už státní nebo veřejnoprávní. To je neustálý spor o to, jestli ČT má být státní nebo veřejnoprávní. Podle mě to obojí blbě prostě. Neměla by být ani státní, neměla by být ani veřejnoprávní. A ty peníze na provoz České televize by prostě si měla schánět sama z reklam, od lidí, odkudkoliv prostě. Když je to tak kvalitní služba, tak by se za to lidi určitě zaplatili. A pokud ne, tak to není dost kvalitní služba. To je jako jednoduché. A myslím si, že ta televize by prostě měla být normálně financovaná ze soukromých zdrojů. A v takovém případě, ať si pak vysílá, co chce. Když už je teda veřejnoprávní, což je podle mě strašně špatně, tak ale potom má teda nějaký zákon o České televizi, který je podle mě taky špatně, ale když už ten zákon existuje, tak ta Česká televize, ten třeba zrovna ten pořad Bankovkovi, tak ten celá objektivně je proti tomu, protože prostě ty informace, co tam podávají, nejsou ani nezaujatý, ani objektivní a ani dokonce pravdivý. A takže to je jasný jako porušení toho zákona a to, že Rada pro Českou televizi má potom taky povinnost reagovat na ten podnět a nereagovala, je taky druhý porušení zákona. No, ale tak to je jedno, prostě stát si píše své zákony, na který pokašle. Tak já se v tom úplně už dál. Jako... Jo. No, já bych se možná vrátila zpátky k tomu hajlování. Mm-hmm. Jo, protože, no, tak my jsme teda mluvili o holkách, který hajlovali před koncentračním táborem. Nicméně my tady máme celkem nedávný případy jako z České republiky, protože teďka v létě se vlastně řešilo, že byl člověk, který hajloval někdy v dubnu na nějaký demonstraci, přesně na demonstraci SPD. To se řešilo docela hodně, protože kolovalo z toho video jako na Facebooku. Ten člověk dostal podmínku a finanční pokutu. A taky se vlastně řešilo, jestli hajloval nebo nehajloval. A jako těžko říct, jo. No to... hajloval, ne? Jo, ale tak údajně měl tam ještě mezi prstama cigaretu na základě té obhajoby. Je to takový, že... Jako když máš cigaretu, tak nehajluješ? No já nevím, jako podle mě nemůžeš mít cigaretu. Nebo takhle. Pokud seš srdcař, tak bys podle mě neměl mít cigaretu. Ale tak jako, on jako podle nějaký obhajoby měl mezi těma prstama cigaretu a ještě tam nějak jako uklidňoval dav na druhou stranu. Je fakt, že já jsem to video viděla docela dávno teda. Jako z toho videa to docela vypadalo. Cigareta nelíbila, ale myslím, že hajlování to je anyway jako. No, tak jako dostal podmínku, pak ještě se řešila, to byla asi rok zpátky, nějaká ženská, která taky jako někde hajlovala a tam to teda úplně jako nevypadá, protože to byly nějaký jako videa, teď samozřejmě koncert Ortelu, že jo, a tam se nějak jako zvedala ruka do nějaký jako hudby, no a ona zrovna měla otevřenou dlaň. Takže jako vypadalo to letý v obhajoby, že asi teda jako nehajlovala, oni to pak ještě předali nějakým dalším expertům, no nicméně řeší se to tady, takovýhle věci. A neřeší se jenom hajlování, řeší se i různý přívěsky se symbolama, že od hákovým křížem a takový. No tady je ten problém veřejného prostranství, kdy jako to veřejné prostranství vůbec nemělo být veřejný a měl by být vlastníka, který jako říká teda, čí to je. Blbý je, když je to veřejný, tak potom by teoreticky lidi mohli říct, že ten vlastník je stát a ten si tam určuje pravidla, což by teoreticky bylo hezký,
kdyby ovšem stát vlastně všechny svoje prostředky nezajišťoval na legitimními způsoby. A stát jako vlastník, stát podle mě není legitimní vlastník vůbec ničeho, protože celá ta organizace je absolutně nelegitimní, protože veškerý svoje příjmy získává nelegitimním způsobem. Což znamená, že si myslím, že tahle organizace prostě jako by neměla mít právo nic vlastnit, protože je to největší, vlastně je to největší porušovatel vlastnických práv tady, je ten stát. A proto si myslím, že zrovna jako ochrana jeho vlastnických práv, to je vlastně, jak jsme měli ten náš velký spor ohledně kliniky, že? Tak jeho jako ochrana vlastnických práv mě absolutně netrápí, protože podle mě prostě legitimně nevlastní nic. A když už je teda něco veřejný a stát teda prezentuje, že to je jako pro veřejnost, no tak tam by v tom případě nemělo být principiálně zakázáno nic, co nenarušuje vlastnictví jiného člověka. Což znamená, že v takovém prostoru, který by měl být teda jako veřejný, by měli platit pouze to, aby se nenarušovalo vlastnictví jiného i sebe vlastnictví. Takže prostě zmátit tam někoho ne, ukrást něco někomu ne, zavraždit tam někoho ne, a říkat si tam asi jako co chceš. Jo. A samozřejmě potom záleží na tom, kdo si to zrovna pronajímá, jo. A zejména pokud se to teda pronajme někdo, kdo tam má jako akci, na který je to třeba vhodný, což jako si umím představit, že na... Já nevím, jestli ty SPD jsou fakt jako náckové, nebo nejsou. Jako, já si myslím, že většina ne. Já si taky myslím, že ne. Já si myslím, že to, že ono se, prostě. Přesně to je to, že ono se to jako o většině z nich říká, ale já si myslím, že většina z nich ne, jako... Nebo takhle, co většina, jako já si spíš myslím, že jako obecně echt náckovství bude prostě doménou fakt jako spíš jednotlivců, bych řekla. Já si taky myslím. Přičemž ještě o SPD je zajímavý, jak se furt říká, že je to jakoby nedemokratická strana, což mi přijde strašně vtipný. Protože jako oni jsou furt pro tu přímou demokracii, že jo? Čili jako Okamura je tedy jeden z největších demokratů a jeden z největších idiotů, což podle mě není úplně náhoda. Ale lidi, kteří milují demokracii, tak vždycky řeknou, že, jsou, že ve skutečnosti demokracii ohrožují, přitom ji jenom tak nějak dotahují. Každopádně, jasně, tak tam prostě hajloval, což je blbý, ale zase, co komu jako udělal. Jo? To... Jiná věc je, a tam by někdo mohl argumentovat přesně tím, že říkají jako, hele, co když ale ty lidi tím, že něco říkají, už organizují proti někomu útok. No tak to je ale špatně. Ale není to špatně kvůli tomu projevu, ale kvůli tomu útoku. Jinými slovy, když tam na náměstí hajluju, tak by to mělo být OK. A je to o tom, že každý by měl mít svobodu se sám strapnit. Když ale na tom náměstí budu já a moji kámoši z Kýni a, a teď tam okolo půjde prostě nějaký černoch, a já začnu jako organizovat to, jak ho zbijeme, tak tam už je to problém, že jo? Protože to už je, že začínám útok. To je podobný, jako když mělo by být OK, abych vlastnil pistoli, dokonce i bez regulace. Mělo by být úplně OK, abych si tady s ním ve studiu prostě hrál. Ale v momentě, kdy na někoho namířím, tak ještě nemusím ani vystřelit, ale už je to prostě začátek útoku, protože najednou jsem někoho to zbraně začal ohrožovat. Tohle je zajímavý, protože tohle já jsem si třeba jako takhle, já jsem to nikdy neřešila úplně důkladně, ale já jsem si třeba tohle to jako dřív nemyslela, že to je útok. Já jsem to prostě brala, hele, ať si každý říká, co chce, a útok je to, až když se něco stane. Jako když řekneš druhému člověku, hele, běž a zabij tamhle toho a udělej to takhle, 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 tak podle mě ses ještě jako nedopustil úplně jako ničeho špatného, protože ten druhý člověk má na výběr jít to udělat nebo nejít to udělat. Má, a jak říkám, ono záleží na situaci. To, že to řeknu, ještě sama o sobě útok není, ale pak hrozně záleží na kontextu té situace. Úplně stejně s tou pistolí. Já když se tady domluvíme a vytáhnu prostě pistol na tebe tady před kamerou a bude to prostě tady s náma domluvený a sehraný, tak když se takhle dohodneme, že to bude jako tady v rámci videa, tak to není útok. A kdybys mě ty v reakci na to zastřelila, tak to byl útok od tebe, protože ses nebránila, protože jsme to měli takhle domluvený, že já na tebe vytáhnu tu zbraň. A kdybych udělal úplně to samý, třeba kdybych tady měl nějakýho hosta a najednou bych na ní... Jo, přece zase, jako, takhle my se domluvíme, já vytáhnu zbraň a namířím na tebe, tak
to není útok, protože jsme to měli domluvený a je to součást scénáře. Hmm. Ale potom si sem pozvu hosta a z ničeho na něj prostě vytáhnu zbraň, třeba něco řekne, co mi bude vadit. A on mě v reakci na to zastřelí, tak to se bránilo, že jo? Protože on prostě najednou jsem na něj zautočil. A on nevěděl, jestli to zmáčknu nebo nezmáčknu. Každopádně, pokud on něco řekl, mě to třeba naštvalo a já jsem tasil, tak v tu chvíli. No, jasně, to chápu, ale. A teď analogie k tomu. Já když půjdu a řeknu ti třeba teď konc, běž zabít tahle režisérku, tak to nebyl útok, protože je jasný, že ty nepůjdeš a nepůjdeš to udělat a je jako zjevný, že ne. Hmm. Na druhou stranu, kdybychom se tady před natáčením dohodli, že až sem přijde, tak ji tady zamkneme a pak ji jako ubodáme, a já bych teď jako ti jako říkal, hele, tak běž ke dveřím, já tady vytáhnu ten nůž a takhle, a bylo by to jako real, tak to už útok je, ale ne pro ty slova, které jsem pronášel, ale proto, že to je součástí akce. No jasně, tak jako dobře, to je asi pro mě pochopitelný, ale je pro tebe teda útok, když já půjdu za druhým člověkem a řeknu mu, hele, když zabiješ tamhle toho člověka, dám ti 10 tisíc? Podle mě může být. Jo, já to třeba se nechápu, jako já jsem to vždycky brala tak, já že není, si myslím, jo, myslím, protože že může být. Vždycky to beru jako, že vrah je ten konečný, kdo ten čin udělá. Já si myslím, že, no ano, ne, já vůbec neřekl, že by si byla potom vrah. Hmm. To, hele, ne, jako, souhlasím dobře, s tím, že vrah je ten, jo, kdo to udělal. No. Souhlasím s tím, že ten, kdo vraždil, je jednoznačně ten, kdo vraždil a není to žádný takový, jako, a to je ten, ten viník. Ale ty toho můžeš být součástí, přičemž opět závisí na okolnostech. A nemyslím si, že tvoje jako míra zavinění. Neřekl jsem, že když jdeš a někomu nabídneš 10 tisíc za něčí vraždu, tak že seš automaticky v tu chvíli útočník. Podle mě můžeš a nemusíš být v závislosti na tom, jakým způsobem se to celý odehraje. Hmm. Prostě já když jenom řeknu třeba, že bych byl rád, aby někdo umřel, tak to můžu jen tak třeba říct a někdo to může vzít doslova a jít a udělat to a tak to je úplně absurdní, abych s tímhletím měl jako, aby to bylo nějakým způsobem jako moje zodpovědnost. Na druhou stranu, pokud já budu třeba s tím člověkem nějak kooperovat a pak už závisí jako na míře kooperace, tak v tu chvíli už pod tom záleží. Jako už to, že dám nějaký peníze, že toho člověka označím, že prostě poskytnu nějaký další informace, už ze mě dělá jako nějakým způsobem spolupachatele. Úplně stejně, jako kdyby jsme třeba chtěli zabít režisérku a tím, že jsem jí sem pozval, tak to už jsem určitě byl jako v té akci toho útoku. Jo? Takže prostě třeba to, že jsem jí sem dneska pozval a řekl jsem, pojď nám pomoct udělat video, byl úplně OK akt a kdyby ty si tady teďkon zastřela a já jsem o tom nic nevěděl, tak bych já za to rozhodně nemohl a rozhodně bych nenesl zodpovědnost. Ale kdybych věděl, že jí chceš zastřelit a přesto bych jí napsal, pojď s náma dneska natočit video a věděl bych, že to chceš udělat, tak to už se účastním té akce. Mm. To je fakt, že nemám maso k večeři ještě žádný, no. Ale, jo, ale dobře, je fakt, že ty to máš, je zajímavý, že a ono to vlastně asi dává smysl, že to nemáš jako úplně fixně daný, kdy už jako je to něco, co by dneska se tomu říká trestný čin, jako, nebo takhle, vyzývání k trestnímu činu. Že? Ano, že to podle mě nemůže být fixně daný. Jo, jako jo, asi to nemůže být jasný, to je pravda, že to je jako zajímavý poznatek. To je úplně stejně jako s tou pistolí, když vytáhnu na jakou pistoli, tak nemůže být přece fixně daný, kdy to je a kdy to není útok. Protože úplně stejná situace je a není útok třeba v závislosti na tom, co bylo předem domluveno. Závisí na kontextu. To, že na to je vytáhnu pistoli a zamířím, prostě když jsme se na tom domluvili, že se to stane, tak to útok rozhodně není. Hmm. A když ti prostě vyhrožu a pak to udělám, tak to útok rozhodně je. Jasně, no. Což znamená, že jedna jo. a tatáž akce může a nemusí být útok v závislosti na kontextu určitě. A myslím, že to nejde nijak přesně popsat, ani v žádném zákoně, ani jo, nikde. Jo, to máš asi pravdu, no. Nicméně já jsem vždycky asi byla trošičku víc na straně toho, nebo takhle, vždycky víc jsem ty činy posuzovala jako, že viník je až ten konečný činitel. Že já si myslím, že já v mnohem méně případech vidím jako viníka i toho, co tam nějak jako komplotuje, dává nějaké instrukce a tak, protože nevím, jo, asi je to pocitově, no. Je to podle mě hodně subjektivní, ale
A samozřejmě jako neexistuje ostrá hranice, ale ta ostrá hranice podle mě neexistuje ani v nějakém NAPu, ani v nějakém zákoně. Prostě vždycky to musí být nakonec v posouzení někoho. A jakýkoliv jako buď etický kodex, anebo zákoník, anebo cokoliv takového, dává nějaký instrukce, nějaký návod k tomu, jak to posoudit. Ale podle mě to posouzení samo o sobě potom musí být individuálně případ od případu vždycky, protože tohle to nejde přesně udělat. No, to je zajímavý. A vidíš, že mě to vlastně nikdy nenapadlo, že i dneska vyzývání k trestnímu činu taky přece není úplně jasný, kdy o vyzývání jde a kdy jako není. Jo. Protože to já jsem přesvědčená, že teďka, když tady řeknu, hele, zastřel režisérku, tak je to úplně v pohodě, ale kdybych tě tady začala, kdybych ti tady vyslovila větu o placení daní a tohle, tak si dovedu představit, že by přišlo vysvětlit, že by přišlo ano, povolání já už jsem takhle k vysvětlení. Já už jsem, takhle, protože podání, by si asi dovodili, že vyzývám k trestnímu činu. Ale ona by, oni by měli i pravdu v tomhle, protože... Ale já bych tady jenom dávala příklad nějaký. Ale ono, oni by měli pravdu, protože ty, kdybys mi říkala zastřelit režisérku, tak je jasný, že to nemyslíš vážně. Kdyby si mi říkala neplať daně, tak to vážně myslíš. Třeba nemyslím. Jasně, ale jo, jak říkám, jde o to potom nějak konkrétně posoudit, ale abych se vrátil k tý jo, sobě... A předpokládám, že ale důkazní břemeno je zase na mě, jo? Že já musím vysvětlit, jak to byla hrozná legrace a jak jsem to myslela. No, nevím, jak by to mělo být, rozhodně to tak je. Já jsem chodil podávat vysvětlení, no, jenom, že to je, jsem něco napsal. To je vlastně úplně ujetý, jo? Protože když já ti tady řeknu, hele, teďka ze srandy, hele, zastřel režisérku, teď prostě režisérce se po cestě domů něco blbýho stane, někdo ji zastřelí a teď my to máme natočený. To je snad se nic a konec, že jo? No, a prostě a hotovo, že jo? Jako. Každopádně jako k té svobodě slova hlavně. Mně by, jako tam je hrozně důležitý potom rozlišovat, že často se říká o svobodě slova, třeba mluvil někdy Martin Pánek a podobně, který tohle to tam nějak shrnuje. Já to mám jakoby trošičku jinak. Já si myslím, že ten projev sám o sobě nemůže být nikdy, ten projev jako takovej, nemůže být podle mě nikdy útokem. Ale může být útokem něco, čeho ten projev může být součástí. Což znamená, že to, že něco řeknu jenom samo o sobě, podle mě prostě útok není nikdy. OK, když bych si vzal třeba megafon a zařval ti to do ucha, až by ti praskl bubínek, tak to útok bude. Ale když to řeknu normálně tady, tak to útok podle mě nemůže být. A to, co z toho dělá útok, není to, co jsem řekl, ale to, že já zrovna něco třeba organizuju a něco dělám a ty řeči a pokyny jsou toho součástí. Takže... No, ale přitom ty můžeš něco říct. Já nevím, představa jsem někde na demonstraci, řeknu jen tak jako zabijejte tamhle ty lidi. A oni jdou a zabijou je, no. No ale v tu chvíli to vůbec jako neplánuješ. Nebo... No jasně. A tak to... Je to pořád takový, ano. Jako nevím, no, takový, ano, že mi to jako nejasný. A pak nějaký lidi ale fakt jdou a zabijou. Ono to není nejasný, ono je to jenom neostrý. A byl by dokazatelný. Myslím si, že jasný je to, takhle, myslím si, že jasný to je, akorát, že to nemá, jako za prvý to nemá úplně ostrou hranici někdy a za druhý, to hodně záleží na tom, co ten člověk jako myslel, jestli tam byl ten úmysl nebo nebyl. Takže prostě já, když jen tak řeknu, hej, zapte tamhle ty, tak ono zase záleží, kde to řeknu. A jestli tam, kde jsem to řekl, to skutečně vyprovokovalo to, že je šli zabít a jestli jsem to mohl jako očekávat, že se to tak stane, že? Protože ono tam potom fakt záleží na tom, jestli jsem tím jako už něco organizoval a jestli ne, že? Ono, myslím si, že když jenom řeknu, hej, zapte tamhle ty a nemyslím to vážně a někdo jde a zabije, tak to podle mě ode mě nebyl útok, protože jsem rozhodně jako nic neorganizoval. Ale v momentě, kdy začnu těm lidem už jako udělat přesný pokyny, kdy a jak to mají udělat, nebo něco takového, a myslím to vážně, tak podle mě tímhle tím už se stávám součástí té útočné akce. Přičemž neříkám, že jsem vrah, když nestisknu jako spoušť, tak jsem nevraždil. Ale to neznamená, že jsem se nepodílel na tom útoku. Podobně jako když, já nevím, někdo vyloupí banku a já jsem řidič a odvezu je tam a pak je odvezu zpátky, tak já jsem taky nemusel na nikoho mířit zbraní, nemusel jsem nikde přinášet žádný prachy od nikud a stejně jsem součástí toho trestného činu a součástí toho útoku z toho důvodu, že jsem se na tom prostě podílel, že jsem věděl, co se děje a že jsem jako pomáhal. Podle mě nedává smysl brát za útočníky jenom ty, co tam přímo byli, ale taky ty, kdo se s nima na té akci jako vědomě podíleli. Ale samozřejmě pokud jsem ten, kdo jim třeba prodal zbraně, tak zase záleží. Pokud jsem jim prodal zbraně s tím, hele, tady máte zbraně, běžte vyloupit tam tu banku a potom mi z toho dejte provizi, tak to jsem jasným, jako to jsem součástí.
Ale pokud jsem někomu prostě prodal zbraň a nevěděl jsem, co on s ní udělá a on z ní šel vyloupit banku, tak to nejsem součástí, že jo? No, takže v podstatě velitelé státu za válečného stavu by podle tebe měli sedět. Já si myslím, že sedět by neměli, ale myslím si, že jsou vině. Jo, ale protože tak jako rozdávali, že jo, instrukce. No, já si myslím, že ano, jako jo, rozhodně vlastně si myslím, že generál, který prostě sedí někde jako mimo frontu a posílá ty divize prostě a dává ty rozkazy, tak si myslím, že tenhle ten generál rozhodně je součástí útoku. A myslím si, že stejně tak Hitler, i kdyby třeba nikoho nezabil, tak určitě byl součástí jako útoku a byl podle mě velice důležitou součástí toho útoku. Na druhou stranu asi třeba nebyl vrah možná, nebo nevím. No. Jako neví se o tom, že by byl určitě vrah, ale možná nebyl. Ale to, že nebyl vrah, ještě neznamená, že jako nějakým způsobem neporušoval vlastnický práva lidí tím, že se účastnil akcí, který tyhle ty práva porušovaly. A druhý dotaz, znamená to teda, že prodejci zbraní budou pravděpodobně spolupachatelé z většiny? Já myslím, že ne. Já myslím, že prodejci zbraní spolupachatelé nejsou, protože prodáváš zbraně a to, co s nima pak kdo udělá, je jiná věc. A jak jsem říkal, je to jiný. Když jdu a prodávám zbraně, takhle, záleží ono komu. Jakože, když já jdu a prodávám zbraně prostě v krámu a mám otevřený krám a prodávám každému, kdo se tam přijde, tak podle mě nejsem spolupachatelem ničeho. Protože prostě všem prodávám zbraně. Jasně. Ale v momentě, kdy já přijdu a budu jako prodejce zbraní, který vím, že jsou používaný prostě pro něco, co je prasárna a dělám to už s tím, tak to už podle mě jsem nějakým způsobem součástí té akce, přičemž zase záleží, tady bych to zase neřekl úplně jako na 100%, jo? Jako záleží, co o tom vím, a záleží, jakým způsobem to dělám a potom ono to taky není ano, ne, ono je to jako o nějaký míře, že jo. Takže prostě já, když budu prodejce zbraní, který bude prodávat zbraně úplně všem a hold budu mít svoji jako živnost vybudovanou na tom, že prostě náš zákazník, náš pán, nikoho se neptám, nikoho neustruju a všem prostě prodávám, tak je to asi nějakým způsobem moje věc a hold, když prodám někomu, kdo pak jde vyloupit tu banku, no tak jako blbý. A úplně jiná věc je, když já třeba vyloženě scháním zbraně za s cílem udělat něco, že jo? Jo. Jo, to je podle mě rozdíl. A samozřejmě i když tohle to pak dělám a vyloženě scháním zbraně s cílem udělat něco, tak to ještě neznamená, že jsem určitě ne vrah. A ještě to taky neznamená, že bych nesl nějakou jako zásadní jako podíl té zodpovědnosti. Nicméně jsme se trošku odbočili. No, vlastně neodbočili. Jsme u té svobody slova pořád. Jo. V tom smyslu, že tohle to sice nebylo o svobodě slova, ale s těma slovama je to úplně stejný vlastně. Tohle to je analogie k tomu. Jasně, no. Tak jako, jestli svoboda slova je až do té míry, že můžeš za druhý mít a říct mu, hele, prostě vem tu zbraň a tamhle toho člověka zabij, že jo. Ale to taky můžu a je to v pohodě. A může to být ve většině případů v pohodě. A dokonce i když to udělá, a já jsem vůbec neočekával, že to udělá, tak je to taky rozhodně v pohodě. Jo, a proto já si myslím, že to s tím tématem souvisí. Jo, no, ano, přesně tak. A není to v pohodě v momentě, kdy já třeba jsem jako mafiánský boss a dávám těm lidem jako už pokyny, koordinuju je a nějakým způsobem uspůsobuju ty věci a jsem ten, kdo jsem vlastně hlavou té akce. Přičemž ale tady se podle mě stejně jako moje provinění není ten projev, ale je ta akce. A já jsem ty slova použil jako nástroj. A ono by bylo úplně jedno, jestli bych to jako řekl slovy, nebo jestli bych jako kejvnul, nebo jo, prostě v momentě, kdy já budu jako nějaký ten boss a můj podřízený bude někomu držet u hlavy zbraň, tak je asi docela jedno, jestli já mu řeknu střel, nebo jestli jenom kejvnu, nebo jestli na něj mrknu, nebo cokoliv takovýho. Prostě já jsem dal ten rozkaz, tím pádem on je rozhodně vrah, já vrah nejsem, ale já jsem se podílel na tom útoku nějakým způsobem, a ale můj jako to, čím jsem se provinil, není to slovo, ani není to mrknutí, ani není to kejvnutí, ale to, čím jsem se provinil, je, že jsem vůbec vyrobil celou tu situaci. A v souvislosti s tím potom je právě blbost všechny ty lidi popotahovat za to, že někde hajlovali, i když jsou to nějaký úplný jako magoři, který ani třeba nevědí, jakou rukou se hajluje a jenom si někde prostě hajlujou. Tak tohle zjevně jako není žádný útok. Jako když prostě tři holky někam přijdou, zahajlujou, jedna z toho ještě levačkou, tak
jako to co, vlastně. Prostě to rozhodně se nedá považovat jako útok na žádný židy, ani na nikoho takového, protože ty holky zjevně nic takového neplánovali, nedělali a ničeho takového se neúčastnili. To, že někdo může říct, hele, ale jako ona tady zahajluje a potom druhá půjde a někoho zabije, je sice hezký, ale je to stejně hloupý argument, jako by se potom mělo zakázat říkat, já tě zabiju, protože by se pak řeklo, no jo, jeden to tady řekne a druhý to pak udělá, že jo. Jako fakt není žádný rozdíl mezi tím, když nějaká holka bez kontextu zahajluje a někdo řekne, jo, jakmile jednou ve společnosti povolíme hajlování, tak příště budou židi do plynu. Tak to je opravdu o tom, že bych potom, to bychom potom měli zakázat vůbec jakýkoliv třeba filmy, kde se střílejí lidi, nebo by se mělo zakázat to, aby se vůbec říkalo něco o nějakém zabíjení nebo takhle. Protože by se pak dalo úplně stejně říct, hele, když tohle to se bude říkat, tak pak to někdo udělá. Jako třeba udělá, ale jako to není už otázka toho člověka. No jasně, no. Každopádně, no? Už se blížíme docela ke konci. Jo, asi jo, já nevím, jestli jsme tomu chtěli ještě dodat. Tak... No, já bych dodal tu hrozně důležitou věc ohledně toho, jak svobodu. My jsme tady hodně říkali takových těch hraničních případů, bavili jsme se o tom, co by mělo a nemělo být jakoby chráněno svobodou projevu, třeba řekněme v nějakém jako veřejném prostoru, který by teda asi podle nás neměl vůbec ani existovat. Ve smyslu veřejný, jako vlastněný státem, samozřejmě jako soukromý prostor, který může využívat veřejnost, je v pohodě a žádoucí. Každopádně to nejdůležitější asi je prostor, majitel prostoru by měl být ten, kdo rozhoduje o tom, co se tam smí a nesmí říkat. To též by mělo platit právě jak na fyzických pozemcích, tak i na různých serverech, prostě majitel serveru rozhoduje. Mimochodem úplně stejně proto Václav Klaus mladší a jeho jako úžasná jako kampaň za takzvanou svobodu slova je ve skutečnosti kampaň proti svobodě slova, protože to, co on říká, je, já si smím na Facebooku a na sociálních sítích psát to, co já uznám za vhodný a Facebook mi to nesmí mazat, což je úplně stejně debilní, jako kdybych já řekl, že mi teď Václav Klaus mladší musí udělat reklamu na urza.cz na svých stránkách, protože já na to mám přece právo a protože on mi to přece jako nesmí mazat. Jo, jako, není žádný důvod, proč by měl Facebook uveřejňovat příspěvky Klause mladšího o nic pádnější, než proč by měl Klaus uveřejnit na svých stránkách odkaz urza.cz prostě. Neexistuje. Úplně stejně jako Klaus má svoje stránky, on si rozhoduje, co tam bude, běží to na nějakém serveru, který on si někde pronajímá, a takže pravidla jsou daný vlastníkem, tím, kdo to pronajímá a jim, a ty rozhodují o tom, co tam na tom serveru bude. Tak úplně stejně tak Facebook by měl rozhodovat o tom, co na tom serveru bude a jaký komentáře jsou přípustní a jaký ne. A prostě jediný, čeho se může držet, jsou nějaký smluvní podmínky, který dává svým uživatelům. Přičemž v těch smluvních podmínkách je napsáno, že se můžou měnit. Takže on se i může měnit prostě. A když to někdo jako s tímhletím tam jde, tak tam s tím jde. A prostě je to jeho boj a prostě jeho riziko. A pokud holce majitel sociální sítě rozhodne, že něco bude mazat, tak je to jeho volba. A dožadovat se toho, aby to tam nebylo smazaný, je úplně stejný, jako dožadovat se toho, aby prostě tady k nám do studia mohl přijít kdokoliv a říkat tady cokoliv, nebo abych mohl psát Klausovi na stránky cokoliv a ono to tam muselo zůstat, protože tohle prostě nedává vůbec žádný smysl. Sociální síť není žádný veřejný prostranství, žádný veřejný prostě majetek a snažit se z toho něco takového udělat je socialismus nejhrubšího zrna, kdy jako se to pak reálně snažíme jako znárodnit, ne takým tím hardcore způsobem, kdyby jako to teda měl jako přímo vlastnit stát, ale snažíme se tam potom jako určit, že stát bude zákonama určovat jako pravidla toho, co se na sociálních sítích smí a nesmí jako říkat, což je hrozný, protože on tam, o tom jsme vlastně i mluvili, že jo? No, no, už víckrát. No, takže prostě, kdo, koho to zajímá do hloubky, tak se může podívat, že jsme o tom i psali, i mluvili. No. Takže, jo, ještě poslední věc, kterou na to pak často lidi říkají, je no dobře, ale státy už teď těm sociálním sítím něco vnucujou, a už teď to vypadá tak, že na těch sociálních sítích si člověk nemůže dělat úplně, co chce, protože státy. A říkají, že to, co Klaus dělal, bylo, že jakoby to bylo kontra tomu, že prostě když státy vynucují nějakou cenzuru, tak potom tu cenzuru ještě musíme teda jako zakázat. Což je ale úplně nesmyslný, protože to je, že jeden státní zákaz přebiju druhým státním zákazem. A je sice pravda, že státy už teď zasahují do svobod majitelů sociálních sítí, což znamená, že už teď jim diktují nějakou povinnou cenzuru, ale tu cenzuru tam zakázat nedává vůbec smysl a není to o nic menší omezení, protože to je jako kdyby
stát každému nařizoval, že musí mít nutně deštník, když jde ven, protože co kdyby začalo pršet. A já místo toho, abych bojoval proti tomuhle nařízení, který je stupidní, tak bych začal bojovat za to, aby každý musel nosit deštník. Jo. Prostě ani jedna z těch věcí není správná a ani jedna z nich není lepší a horší. Prostě příkaz, že všichni musí nosit deštník, je úplně stejně hloupé, jako že nikdo ho nesmí nosit. Prostě to i to je špatně. A rozhodně, pokud tady někdo vydá zákon, že všichni musí povinně nosit ven deštníky, tak řešením není navrhnout zákon, že nikdo nesmí nosit ven deštník. Řešením je tenhle ten zákon zrušit. A pokud stát nějakým způsobem zasahuje majitelům sociálních sítí do jejich práva si tam upravovat obsah dle jejich vůle, tak je to špatně. A my bychom měli bojovat pro to, aby se tohle to zrušilo a aby se tohle to nedělo. A rozhodně bychom neměli bojovat pro to, aby jsme ten jeden zákaz přebyli zákazem úplně opačným. To prostě je úplně stejné omezení svobody jako to předtím. Jo. Tak. Tak asi vše? Vše? Jo, jako já jsem vyčerpala, já jsem k tomu neměla nic dalšího. Tak v tom případě vám děkujeme za pozornost. Pište nám do komentářů, co si myslíte o tomhle videu. Pište klidně další náměty na videa, kdybyste pište náměty, lajkujte, sdílejte, podporujte Svobodný přístav. Budeme moc rádi, když nám pošlete nějaký příspěvek. Jednak dole pod videem máte na to nějaký platební instrukce. Jednak máte adresu opristavu.urza.cz, kde se můžete podívat, jak nás podpořit. Skutečně to potřebujeme, protože všechno, co tvoříme, můžeme tvořit jenom díky vaší pomoci a vašim dobrovolným příspěvkům. Tak jo? Tak jo, tak se mějte hezky. Mějte se krásně a užijte si života.